Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Om Namo Bhagavate Vasudevaya. We are reading from Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 37, the killing of Keshi and Vyoma, text 9 and following. Oh. So we can repeat the verse. Devarshir upasangamya Bhagavata Pravaronipa Krishna Maklista Karmanam Rahasyetat abhasata Devarshir upasangamya Bhagavata Pravaronipa Krishna Maklista Karmanam Rahasyetat abhasata Devarshir upasangamya Bhagavata Pravaronipa Krishna Maklishna Karmanam Rahasyetat abhasata Bhagavata Pravaronipa Bhagavato Pravaronipa Krishna Krishna Karmanam Krishna Krishna Karmanam Seta Dabashata Rasasyeta abhasata. Mataji, please. Devakti upasangamya Bhagavata Pravaronipa Krishna Krishna Karmanam Rahasyeta abhasata. Good for what translation? Devakti Mudras Mazi Palabom Narada Muni Upasangamya Krishna Bhagavata Sautanipana Pravaraha Nejvznešenější Nripa o králi Parikšitu Krishnam Pánu Krišnovi a Krišta bezpotížný Karmánam jeho činnosti Rásy soukromí Etat toto Abhášata řekl. Translation and purport by Abhayacharana Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. My dear king, thereafter Lord Krishna was approached in a solitary place by the great sage among the demigods, Narada Muni. That most exalted devotee spoke as follows to the Lord, who effortlessly performs his pastimes. Překlad.
Můj milý králi, poté pána Krišnu soukromí navštívil velký mudrc mezi polobohy Nárada Muni. Tento vznešený oddaný promluvil k pánu, jenž provádí své zábavy bez jakéhokoliv úsilí. After speaking with Kamsa, Narada went to see Lord Krishna. The Lord's Vrindavan pastimes were nearly completed, and Narada wanted to see those he would enact in Mathura. Význam. Nárada se poté, co hovořil s Kamsou, vydal navštívit pána Kršnu. Pánovy vrindánské zábavy byly téměř u konce. A Nárada chtěl vidět ty, které se pán chystal vykonat v Mathuře. Section meditam yena tasmai shigoven chichetanyamanopishtam staptam yena bhutan svamrupakadamyam dadati svapadantikam vandeham shiyuda padkamam shigon vaishnavansam Shri Rupam Jagajatam Saganaragnatam Pitam Tam Sativam Sadvaitam Savdutam Bhajanasaitam Sri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Saganadita Shivashakam Vitam Shah Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jatpati Kalpesha Kopkakantara Namaste Tapta Kanchna Gaurangi Radhe Vindavanashri Vishavana Sitadevi Pranamama Haripriya Avanka Kalptrabhisha Kripa Snavai Visha Bhadram Pavanabhyo Vaishnavyo Namo Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shivasati Gaura Bhaktavinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Namo Om Vishnu Padaya Krishna Vistaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Namo. Namaste Saraswati Devi, Gauravani Pacharani, Nirvishesha Sunyavadi Paskachaya Tesatani. Srila Prabhupada ki. So in these verses up to verse 20 more or less, Narada Muni will speak to Lord Krishna. Takže v těchto verších od roky 9 až asi do 20 Nárada Muni mluví s pánem Krišnou. He will speak with him in a solitary place because it's confidential. Mluví s ním na odlehlém místě, protože je to důvěrné. And Narada even does not show himself. It's only his voice that is heard. A Nárada se ani sám neukazuje. Jediné, co tam je slyšet jeho hlas. That Narada had before visit Kamsa. Nárada předtím navštívil Kamsu. Because Krishna wanted Krishna's pastimes to progress as quick as possible. Takže on chtěl, aby ty Krišnovy zábavy se odehrávaly co nejrychleji. So he revealed to Kamsa the truth. Takže on vyjevil Kamsovi pravdu. Interesting. Kamsa was thinking, Narada Muni is my well-wisher. He gave me this information which protects, so that I can protect myself against my enemies. To je zajímavé, Kamsa si myslel, no, Nárada je můj dobroděnec, on mě tohleto všechno řekl, abych se mohl bránit před mými nepřáteli. And he told him this, Krishna is Lord Vishnu. And he appeared as the 8th child of Devaki. Mu řekl, ve skutečnosti Krishna je Vishnu a on se zjevil jako 8. dítě Devaki. But you were thinking that the 8th child of Devaki was a girl. Ale ty jsi předtím myslel, že 8. dítě Devaki byla dívka.
but Vasudev secretly brought each child was a boy, Krishna, and Vasudev brought him secretly in the night to Vrindavan and exchanged Krishna with Yogamaya Subhadra. Ve skutečnosti to bylo tak, že to své dítě byl Krishna, ale Vasudeva ho v noci odnesl do Vraji a vyměnil ho za Yogamaju Subhadra. Yeah, because in his previous life he told also Kamsa in his previous life you were Kalanemi. No, taky řekl Kamsovi, že v jeho předchozím životě on byl Kalanemi. The son of Virochan. Syn Virochany. I think Virochan, if I'm not mistaken, is a son of Prahlad Maharaj. Že Virochana je syn Prahlad Maharaj. Anyway, I'm not sure about that. Nejsem si jistý. But Kalanemi had 7 sons. Ale Kalanemi měl 7 synů. And these 7 sons were performing austerities to get immortal. Těchto 7 synů vykonávalo odříkání, aby se stali nesmrtelnými. And they got some blessings from Brahma, but they couldn't become immortal. Dostali od pána Brahmy nějaká požehnání, ale nemohli se stát nesmrtelní. But when Hiranyakashipu got to know this, ale když se to dozvěděl Hiranyakashipu, he became very angry. Tak se velice rozčílil. And they were cursed, these 7 sons, they were transferred to a lower planetary system where they were put to sleep for some time anyway. Těch 7 synů bylo prokleto a byli na nějaký čas odneseni na nižší planetární systém, kde byli v nějakém spánku po nějaký čas. But anyway, Kalanemi was killed by Lord Vishnu. Takže tak jako ta Kalanemi byl zabit pánem Vishnu. So Kamsa was made aware of that, and Narada also said all these residents of Vrindavan, they are demigods who appeared in the Yadu dynasty to support Krishna in his mission. Takže všechny tyhle informace se Kamsa dozvěděl. A taky Narada mu řekl, že všichni obyvatelé Vrindavana jsou ve skutečnosti polobozy, kteří se stoupili, aby pomáhali Krishnovi v jeho misi. So therefore, Kamsa became very inimical to all these residents of Mathura, thinking they were demigods. Proto Kamsa stál velice nepřátelský vůči těm obyvatelům Mathury, protože si myslel, že jsou všichni polobozy. Of course, Narada Muni wanted that Krishna would come to Mathura and kill Kamsa as soon as possible. Takže Narada chtěl, aby Krishna přišel do Mathury a zabil co nejdříve Kamsu. Therefore, he came to see Krishna to remind him of his mission. Proto teď přichází za Krishnou, aby mu připomněl jeho misi, jakou má Krishna misi. You are in Vrindavan now and you have a good time with
with the gopis and the gopas. And Jsi tady teď ve Vrindavanu a bavíš se tady s gopimi a masáčky. that, but now it's time to execute your mission, Ale to kill these demons. teď přichází čas, abys vykonal svoji misi, abys zabil ty démony. So he was eager to see these pastimes of killing the demons. Takže on velice toužil vidět tyhle ty zábavy zabíjení démonů. Because when Kamsa was informed that Krishna was in Vrindavan, he sent so many demons one after another to kill Krishna. Když Kamsa se dozvěděl, že Krishna ve Vrindavanu, tak posílal na něj jednoho démona za druhým. But they were all finished one after another. Ale se všemi byl okamžitě konec. That was due to Narada Muni revealing the truth. Tak to všechno bylo právě kvůli tomu, že Narada Muni vyjevil tu pravdu. So he wanted to accelerate the pastime. Tak on chtěl urychlit ty zábavy. So Narada Muni, he begins here to praise Krishna, and he told him, please show us now your Mathura pastimes and your Dvarka pastimes. Takže tady Narada začíná opěvovat Pána Kršnu a říká mu, prosím, ukaž nám svoje zábavy ve Mathuře a taky ve Dvárace. You must now complete your Vraja pastimes. Teďka už musíš uzavřít svoje zábavy ve Vraji. Now you have to fulfill the desires of your devotees in Mathura. Teď musíš vyplnit touhy svých oddaných Mathuře. Because we have just seen Krishna has killed the Keshi demon without being harmed. Já vím, teď jsme četli tu zábavu, kde Krishna zabil Keshiho a vůbec nic se mu nestalo. So according to Shiva Goswami, the Narada Muni is the greatest devotee. Podle Jiva Goswamiho Narada Muni je největší oddaný. Is the guru of Krishna's devotees. On je guru Krishnových oddaných. And he sets in motion these pastimes of Krishna. A on tyto zábavy Krishny uvádí do pohybu. But we see that the topic is confidential, therefore he spoke with Krishna in private. A vidíme, že to téma je důvěrné a proto mluvil s Krishnou o samotě. So Narada Muni was just not only conveying news, but Narada Muni is a friend of everyone, even Kamsa we see. Že to nebylo, že jenom tam sděloval nějaké novinky, ale Narada Muni je přítelem všech, dokonce vidíme, že je přítelem i Kamsy. Because Narada had in mind, Krishna has to go to Mathura now, because otherwise Kamsa and Jarasandha, they will attack Vrindavan. Narada mu připomíná, že Krishna musí jít teď do Mathury, protože jinak se stane to, že Kamsa a Jarasandha zaútočí na Vrindavan. So Narada is Devarshi, is Devarishi, the Deva and sage who has spiritual knowledge and who reveals all Krishna's mantras. Takže Narada je Devarishi. Deva znamená světec, Rishi, Lubůh, vlastně, který vyjevuje všechny mantry, co se týče Krishny. Interesting, Narada Muni has three kalagya. Zajímavé je, že Narada Muni je Trikalagya. He knows past, present and future. Zná minulost, přítomnost i budoucnost. And we will see that in the next verses. Uvidíme, že v dalších verších. He says in 2 days from now you will be in Mathura and you will wrestle with Chanura and Mustika. Jako tam bude říkat v těch verších, za 2 dny od teď
půjdeš do matury, to bude zápasit s čárou a muštikou. And I want to see this pastime. A já chci tuhle zábavu vidět. Of course, Narada had seen it before Samozřejmě Nárada už to viděl dříve. in another day of Brahma. V jiném dní Brahmy. But this is most confidential knowledge To je nejdůvěrnější poznání. that he is the best of devotees who are qualified to participate in Krishna's pastimes. On je nejlepší z oddaných, kteří jsou kvalifikovaní účastnit se Krishnových zábav. So Narada here is a facilitator of these pastimes. Nárada je vlastně ten, kdo ty zábavy umožňuje. Prostředkovává. He came secretly and then offered information. On přišel tajně a dal nějaké informace. That, of course, this is from Sanatana Goswami said, Narada's name as Devarshi indicates that he was acting for the devatas, for the demigods. Sanatana Goswami píše, že to jméno Devarshi znamená, že Nárada jedná pro prospěch dévů, bohů. Because Bhumi had requested Brahma, please help to remove these demons. Protože Bhumi požádala pána Brahmu, prosím, pomoz nám odstranit ty démony. And he went with all these devatas, the demigods, to the Milk Ocean and communicated with Kshirodakashai Vishnu. A on šel se všemi polobohy na břeh Mléčného oceánu a komunikoval s Kshirodakashai Vishnu. And Kshirodakashai Vishnu, he gave the message to all these demigods, please take birth in the Yadu dynasty and to help the Supreme Personality of Godhead with fighting against these demons. No a Kshirodakashai Vishnu dal informaci, že polobozy by se měly narodit v Jadovské dynastii a pomáhat Krišnovi v boji s těmi démony. So therefore, he wanted to confidentially speak with Krishna and remind him, oh, it's nice in Vraj here, but now is your time to execute your mission. Proto Nárada chtěl důvěrně mluvit s Krišnou a připomenout mu, že to je pěkný, že se tady bavíš ve Vraji, ale teď je čas plnit svoji misi. Because it chose the right moment. On si vybral ten správný okamžik. Krishna had just killed the Keshi demon. Krishna právě teď zabil démona Keshiho. And that was a heavy fight. To byl velmi tvrdý boj. And all the devotees, because of the intense fight, they stayed still. They kept still a distance from Krishna. A všichni oddaní kvůli tomu tvrdému boji byli trošku povzdálí od Krishny, byli vzdálení. So during that moment, Narada Muni used the opportunity to speak with him secretly. To Narada Muni využil tu příležitost, aby s ním mohl o samotě mluvit. So we know Narada Muni is only dedicated to bhakti. Víme, že Narada Muni je zcela odevzdaný bhakti. He's not a spy or something. Není to žádný špion. No, he spoke in order to protect the devotees. On mluvil v zájmu toho, abych ochránil oddané. To protect the residents of Vrindavan. Aby ochránil obyvatele Vrindavan. And the devatas, the Yadavas in Mathura. A taky devaty, neboli jadovce Matuře. That so it's just like a king. A king acts to protect the citizens. He acts to protect the citizens, a king. Je to podobné jako král. Král jedná v zájmu ochrany občanů. And so Narada strives to protect all the devotees. Podobně Nárada se pokouší chránit všechny oddané. That
So we see that Krishna has just killed this Keshi demon. Tady vidíme, jak Krishna právě zabil demona Kesh. So his actions are without suffering. The aklista karmanam is mentioned in this verse. Without suffering. They are Without suffering. There's no suffering in his killing. Takže tady je řečeno Aklishta Karmana, jeho činnost, jeho zabíjení je bez utrpení. Like the killing of Bhutan, of the killing of Putana, he was just sucking her breast. There was no suffering. Ten jako když zabil Putanu, tak jediné, co on dělal, že sál mléko z jejího prsu. Tam nebylo žádné utrpení. There was no suffering for Krishna. Tam nebylo žádné utrpení pro Krishnu. It's only Ananda, please. Je to jenom Ananda, blaženost. So Krishna killed so easily the Keshi demon. Takže Krishna tak velice lehce zabil demona Keshiho. So Narada Muni was thinking, what's the point? He can easily kill Kamsa. Narada si říkal, no tak teď je to okamžik, že on může i snadno zabít Kamsu. There is no need to worry about at all. Vůbec se nemusíme ničeho bát. Krishna is always absorbed in an ocean of rasa, playing in Gokul. Krishna je ponořen v oceánu rasy, hraje si v Gokule. Krishna is the person who gives bliss to all. Krishna dává blaženost všem. And therefore Narada is telling Krishna to give bliss to all. Now is your time to give bliss to the Yadavas in Mathura. Proto Narada Muni teď říká, tak teď je čas, kdybys měl dát blaženost Jadovcům v Mathuře. Of course, Krishna gives bliss eternally in Vraj also. Samozřejmě Krishna dává blaženost věčně i ve Vraji. Because he never leaves Vrindavan. Protože on nikdy z Vrindavanu neodchází. So all his other friends were not around at that moment. Že v této chvíli jeho přátelé nebyli zrovna okolo. They were still astonished of his killing of Keshi. Byli ještě ohromeni z toho zabití Keshiho. So Narada Muni was alone with Krishna. Narada tam byl s Krishnou sám. Because Narada, his message should not be heard by the residents of Vrindavan. Protože to poselství Narady nemělo být slyšeno obyvateli Vrindavanu. Because that would give great pain to the people of Gokul. Protože tohle poselství by dalo velkou bolest obyvatelům Gokulu. That Narada asked Krishna to leave Vrindavan. Narada žádá Krishnu, aby odešel z Vrindavanu. Therefore, even Narada did not show his form. He spoke invisibly from the sky. A proto Narada ani neukázal svoji podobu, nevyjevil. Mluvil jenom jako neviditelně z oblohy. So, before going into the next verses, Předtím, než přejdeme na další verše, because this verse has a one-line BBT purport. ten verš má jeden řádek BBT význam. But the other verses have no purport here in the Srimad Bhagavatam. Ale ty ostatní verše nemají tady Bhagavatamu výkladu. Although there are still extensive purports of our previous acharyas. I když v něm existují docela rozsáhlé výklady našich acharyů. I imagine that they were not really available when the BBT was writing this purport. Jsem se zmiňoval, že tyhle ty komentáře acharyů nebyly dostupné v době, kdy vlastně BBT překládalo tady
Because the version that I have is one from Bhanu Swami, and it's like a first translation seemingly, because it's still a little rough. Ty komentáře, které mám já, pochází od Bhanu Swamiho. Byl to, zdá se, že to byl vlastně první jejich překlad, protože ten překlad není úplně dokonalý. But today all these purports, all these commentaries for Bhattacharyas have been translated duly in English and have been published also. Ale v dnešní době už ty komentáře všech áčarů byly správným způsobem přeloženy a byly dokonce už i zveřejněny. And it gives a deeper insight in the pastime. A dávají nám užší vhled do těch zábav. When I went to these commentaries that I just was explaining now, A když jsem procházel tyhle komentáře, o kterých jsem teď mluvil, I had a few considerations. jsem měl pár takových myšlenek. Narada Muni's Trikalagya, he knows past, present and future. Narada Muni je Trikalagya, zná minulost, přítomnost, budoucnost. One can say, how is this possible? Někdo se může zeptat, jak je to možné? It brings doubts in the minds about the free will of the devotee. To může přinést pochyby ohledně svobodné vůle oddaného. If everything is predestined, then what's our free will? Jestliže už je všechno předem určeno, tak kde je naše svobodná vůle? First of all, yes, the living entities, they have limited, very small field free will. Nejdříve vlastně živé bytosti mají velice omezenou svobodnou vůli. But this free will can only be used really by Krishna's devotees. Ale tuhle svobodnou vůli ve skutečnosti mohou doopravdy využít jenom Krishnovi oddaní. Those who are identifying with the mind and who are under passion and ignorance. Osoby, které jsou pod vlivem jejich mysli a jsou pod vlivem nevědomosti a vášně. They identify with the mind. Se stotožňují se svou myslí. And they are inspired by the dictations of material nature, passion and ignorance. A jsou inspirováni vlastně diktáty hmotné přírody, diktáty vášně a nevědomosti. So Krishna knows what they will do. Takže Krishna ví, co oni budou dělat. But the devotee has free will. Ale oddaný má svobodnou vůli. He's in the mode of goodness. On je v kvalitě dobra. And he can really execute his free will. A on opravdu dokáže vykonat svoji svobodnou vůli. We have seen that, like Narada Muni is a pure devotee. Viděli jsme to, jako Narada Muni je čistý oddaný. And Krishna delegates the power to give bhakti to his pure devotee. A Krishna vlastně deleguje, dává zmocnění dávat Krishna bhakti, toto zmocnění on dává svému čistému oddanému. And he can use that power independently from Krishna. A on dokáže tu moc využívat nezávisle na Krishnovi. That. And also a devotee has the power, he has the power to neglect the material desires that come up into his mind. A taky čistě oddaný má moc nevšímat si materiálních tužeb, které vstoupí do jeho mysli. He has the power ignorovat je. Not to identify with these desires that come up into the mind. Má tu moc nestotožňovat se s těmi touhami, které vstoupí do jeho mysli. He
observes the mind, the devotee. Oddaný pozoruje mysl. When he sees this, when he sees a desire popping up in his mind, A když vidí, že v jeho mysli tam vstoupila nějaká touha, he observes the desire and thinks, oh, that's a material desire. tak on pozoruje tu touhu a řekne si, aha, tady je hmotná touha. That's not to please Krishna. To není potěšení Kršny. I don't want to do that. To nechci dělat. And the desire disappears. A ta touha zmizí. But that's only the devotee who has this power. Ale pouze oddaný má tuto moc. Non-devotees, they think, this is my desire, and they run after it. Neoddaní si myslí, to je moje touha a okamžitě jdou to udělat. That's explained in Bhagavad Gita 270. To je vysvětleno v Bhagavad Gita 270. Yamanam acalapatistam samutanapa pavisanta sattva. So, as rivers enter into the ocean, Stejně jako řeky plynou do oceánu. a devotee is not like the ocean is not disturbed by the rivers entering into the ocean. A oceán není rozrušen tím, jak do něj plynou ty řeky. A devotee is not disturbed by material desires entering his mind. Tak podobně oddaný není rozrušen touhami, které vstupují do jeho mysli. He does not follow them and they disappear. It doesn't give attention to them. On ty touhy nenásleduje, vůbec si jich nevšimá a oni zmizí. So that is free will. Tak tohle je svobodná vůle. And that can only be executed by devotees. A tohle dokážou dělat pouze oddaní. Those who are impure in heart, they will follow the dictations of material nature. Ti, kdo nejsou čistí v srdci, budou následovat ty diktáty hmotné přírody. By that, Krishna knows what's going to happen in the future. No, proto Krishna ví, co se stane v budoucnosti. But the devotees have free will. Ale oddaní mají svobodnou vůli. And Krishna takes that into account. A Krishna to bere v potaz. When Narada Muni cursed Managriva and Nalakuvera, Když Narada Muni proklal Nalakuvaru a Manigrivu, Krishna had to fulfill the promise of Narada. tak Krishna musel splnit tu Náradův slib. Yeah, he comes under control of his devotees. Takže on se dostal pod vládu svých oddaných. So that is some thoughts I had on that point. Takže to je pár myšlenek ohledně toho nebylo. Then also the other point is Narada Muni is an exemplary devotee. Další bod je, že Narada Muni je příkladný oddaný. And from this pastime it appears how greedy he is, how eager he is to become absorbed in Krishna's pastimes. A tady z té zábavy vidíme, jak on má nesmírnou touhu se ponořit do Krishnových zábav. So this eagerness, that is this is a sign of spiritual advancement. Tahleta intenzivní touha je známkou duchovního pokroku. That's what Krishna says. Bhagavad Goswami says in the Bhagavatam. A to je, co říká Sutta Goswami v Bhagavatamu. Shrimvatas Prakataya Krishna Punya Shravana Kirtana Rityantato Yabatani Vidunot Suchitam. Krishna says, when my devotee is eager to hear about me, Řečeno, že když můj oddaný touží, velice moc touží naslouchat o mně, then from within his heart I purify his heart of all rajas and tamas, of all contamination. tak potom já zevnitř jeho srdce očistím od veškerého znečištění, od rajasu a tamasu.
So eagerness to see or eagerness to see on the spiritual, eagerness to see or eagerness to hear on the spiritual platform is the same. Takže ta touha vidět nebo touha naslouchat na duchovní úrovni je stejná. That, so Srila Prabhupada said, I have no qualifications, but if I have one qualification, that is, I was eager to hear. Srila Prabhupada říkával, já nemám žádné kvalifikace, ale jestli nějakou mám, tak ta moje jediná kvalifikace je, že já jsem velice toužen naslouchat. Therefore, Srila Prabhupada's books are there. A proto tady jsou knihy Srila Prabhupada. Srila Prabhupada asked his disciples, why am I writing these books in the middle of the night? Srila Prabhupada řekl svým žákům, proč já píšu prostřed noci tyto moje knihy? It's for you to hear, Je to pro vás. to read. Je to pro vás, abyste je mohli číst a naslouchat jim. That if you are not reading, go avakya, the offense to the spiritual master. Pokud nečtete tyto knihy, tak to je guru avagya, neboli přestupek vůči duchovnímu mistrovi. Third offense against the holy name. Třetí přestupek proti svatému jménu. So we should read and become absorbed every day in Srila Prabhupada's books. Proto bychom každý den měli číst Prabhupádovy knihy a ponořit se do nich. Eagerness to hear them every day. Měli bychom mít tu touhu jen naslouchat každý den. My Guru Maharaj Bhakti Charamaj said that if you know the verse of the Bhagavatam for the next day, Můj Guru Maharaj Bhakti Charamaj řekl, že když víš, jaký bude zítra verš z Bhagavatamu, you read already the day before the verse for the next day. tak by si směl přečíst už den dopředu ten verš, co bude zítra na lekci. And you memorize the verse before the class. A už by se směl naučit před přednáškou ten verš nazpaměť. There's an instruction to all his disciples. To je pokyn všem jeho žákům. Nobody could follow it. Nikdo to nedokázal následovat. But it shows that this eagerness, that's important. Ale ukazuje to, jako bychom měli mít touhu, to je důležité. And Narada Muni has this eagerness. He wants to see these pastimes in Mathura and Dvarka. A Narada Muni má tu intenzivní touhu a on chce spatřit ty zábavy v Mathuře a Dvárace. So he's coming to tell Krishna, please move up your pastime. Yada dharmasya klari bharatam abhyutnam dharmasya tatatnam chichamyam pritranai sadnam vinasai saduskram. That's your mission, re-establish the principles of religion, yes, but you came to protect the devotees in Mathura and Vrindavan also. So please come to Mathura and kill these demons. Takže on přichází teď za Kršnou a připomíná mu Paritana, Tarhna, Vinášača, Duškatám, ty jsi přišel, abys zničil démony, tak prosím pokračuj v těch zlých zábavách a pojď do Mathury a zapij tam ty démony. Good. I will stop here. Any question? Comment? Tak jestli jsou nějaké otázky nebo komentář. Yes. Our acharyas observe this Brahma Pramana Vikripsakarana part of, but not Trikalagya, isn't it? Yeah. Trikalagya is only Narada Muni. Yeah. Yeah, that's a good point. You understand? Dobrý bod. Je řečeno, že ty ačárové nemají ty 4 nedostatky podměny duši, ale pouze Narada Muni je Trikalagya. Je to tak? Yeah, when everyone becomes a pure devotee, it's Trikalagya. Když se kdokoliv stane čistě oddaným, tak je Trikalagya. After Srila Prabhupada arrived in America, Poté, co Srila Prabhupada přijel do Ameriky, he had a talk with a taxi driver
on a bank somewhere in New York. Tak on tam někde mluvil s nějakým taxikářem, někde v parku v New Yorku. And he told them, yes, I've temples all over the world, but it is still to manifest. Ano, on mluví právě, no, já mám chrámy po celém světě, ale se to teprve projeví. That's interesting. Zajímavé. That the powers of the few devotees of Krishna. To je síla čistého daného Krishny. Krishna empowers them. Krishna je zmocní. That, good. Thank you very much. Děkuji moc. Shantara Srimad Bhagavatam ki, Srila Prabhupada ki.